Vážené přítelkyně, vážení přátelé, krásné dopoledne. Já jsem svoji písemnou zprávu, tak jako kolegové, podal do sjezdových materiálů, proto mi dovolte jen pár glos a pár drobných poznámek. Krom běžné agendy, kterou má místopředseda dělat, jsem se především snažil mluvit s našimi členy, jezdit po krajích, ptát se jich na to, co je trápí, co je zajímá, kde můžeme ještě svoji činnost a práci zlepšit. Ta diskuze je pro nás nezbytně nutná. Ta zpětná vazba je pro nás nezbytně nutná. Mimo jiné jsem měl za povinnost i komunikaci se třemi zájmovými svazy, ať jsou to mladí sociální demokraté, naše ženy a naši seniori. Chtěl bych tady především poděkovat předsedkyním a předsedům těchto našich organizací. Ať už to byla přítelkyně Maršová, přítelkyně Válová nebo přítel Kolman. Přátelé, ta diskuze s vámi mnohdy nebyla jednoduchá, ale byla cenná. Vždy mě jako místopředsedu a ministra vracela na zem. Když se dostanete na ministerstvo, jste obklopen v takové zvláštní mlze úředníků, povinností a nejhorší pro politika je, když ztratí zpětnou vazbu. Když ztratí vazbu s voliči, s lidmi, s obyčejným životem. Moc si vážím naší odborné diskuze ke služebnímu zákonu, bezpečnostním zákonům, k otázkám důchodů a dalších věcí. Děkuji vám za vaši práci a věřím, že v ní setrváte a budete pokračovat. Pro stranu je teď nezbytně důležité, aby nové vedení, které vzejde z voleb, připravilo krajské volby. Součástí té přípravy je nezbytně nutné nastartovat debatu a vy tou debatou určitě, nebo její součástí určitě budete. Další oblastí, kterou jsem se zabýval, byla problematika komunálu, komunálních voleb, krajů. Chci tady říct a poděkovat a opakovat slova Slávka Sobotky, protože je to velká pravda, poděkovat všem našim zastupitelům, poděkovat všem viditelným sociálním demokratům ve městech a v krajích. Tam, kde máme úspěšného starostu, úspěšného zastupitele, radního, hejtmana, primátora, tam máme dobré volební výsledky ve všech typech voleb. Nejenom v těch komunálních, v krajských, v parlamentních, v senátních. Ve všech typech voleb je vidět, přátelé, vaše dobrá práce. My pořád řešíme, čím se odlišujeme od ostatních stran. Já si myslím, že se odlišujeme primárně tím, že máme historii. Máme dlouhou historii, máme značku. Ale především naší největší hodnotou jsou naši členové. Obrovská názorová pestrost, která se v konci konců sleje v jeden proud. Tak jsme úspěšní. Tak jsme úspěšní už více než 130 let. A pokud setrváme na svých programových principech, na svých zásadách, tak budeme úspěšní v budoucnu. Děkuji vám, že jsem u toho mohl být. Díky.